Silniční okruh kolem Prahy. Běchovice D1. Štěrboholská radiála, jižní spojka a Spořilovská. To jsou páteřní komunikace v jihovýchodní části Prahy, které se v ranní dopravní špičce pravidelně dostávají do dopravního zpravodajství. Aktuální stav jejich průjezdnosti řidiči před jízdou i během ní ostražitě sledují v rádiu i ve svých mobilních aplikacích, aby se mohli včas vyhnout kolonám a hledat alternativní trasu pro svou cestu. Vysoké dopravní zatížení těchto komunikací je přirozeně zdrojem častých dopravních nehod. Pomalu jedoucí kolona se pak zastaví a nastává dopravní kolaps. Časté kolony na těchto komunikacích nutí řidiče vyhledávat objízdné trasy a zvýšenou intenzitou provozu jsou pak zatěžovány i komunikace přilehlých městských částí a obcí, které procházejí nezřídka obytnou zástavbou. Důvod této dopravní situace je jednoznačný. Absence jihovýchodní části Pražského okruhu, úseku 511 Běchovice D1. Pro tuto stavbu byla první dokumentace k územnímu rozhodnutí zpracována již v roce 2003. Proč tedy již dávno nedošlo k realizaci této stavby nebo alespoň k zahájení výstavby? Za uplynulé roky bylo několikrát na stavbu vydáno územní rozhodnutí, které vždy bylo na základě systematického postupu proti nedokončenému Pražskému okruhu ve stopě dle územně plánovací dokumentace ze strany občanských sdružení zrušeno. Občanská sdružení totiž souběžně napadala i územně plánovací dokumentaci a dosáhla i zrušení Pražského okruhu v zásadách územního rozvoje hlavního města Prahy. Do projektové dokumentace pro nové územní řízení byly vždy dopracovány relevantní připomínky dotčených obcí i účastníků řízení se snahou o maximální konsenzus. A tento koloběh, tvořený vydáním územního rozhodnutí, připomínkováním, zrušením územního rozhodnutí a přepracováním projektu, se několikrát opakoval. V této vizualizaci se můžete podívat, jak by mohl vypadat mnoho let plánovaný a velmi potřebný úsek Pražského okruhu a jaká stavební opatření jsou navržena, aby byla tato nová komunikace co nejvíce ohleduplná ke svému okolí. Délka prezentovaného úseku je více než 12 km a nová komunikace je v celé délce navržena v kapacitním šestipruhovém uspořádání. Negativní účinky z provozu této stavby silničního okruhu na okolí byly maximálně omezeny, a to zahloubením trasy do umělých zářezů, návrhem vysokých valů a množstvím protihlukových stěn. Výsadba zelených pásů navazuje na plánované výsadby hlavního města Prahy a je rovněž svým rozsahem nebývalá. Na trase se nacházejí dva tunely, Dubeč a Na Vysoké. Součástí stavby jsou také čtyři mimoúrovňové křižovatky – Dubeč, Uhříněves, Říčany, Lipany. Na svém konci se prezentovaný úsek napojuje do MUK Modletice, která byla vybudována v rámci navazujícího úseku Pražského okruhu. Nyní si plánovanou podobu silničního okruhu kolem Prahy úseku 511 Běchovice D1 prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Hned na samém začátku prezentovaného úseku vznikla mimoúrovňová křižovatka Dubeč. Ta na okruh napojuje Štěrboholskou radiálu ze západu a přeložku silnice 1/12 z východu. Obě komunikace jsou čtyřpruhové. Mimoúrovňová křižovatka na ulici Českobrodská je zachována, a to na základě požadavků městských částí Běchovice a Dolní Počernice.
Hlavní trasa prochází křižovatkou v nejspodnější úrovni. Tím se minimalizuje vliv provozu na okolní zástavbu. Navíc lokalita Běchovice 2 je od provozu na křižovatce odcloněna zemním valem výšky 15 metrů s vysazenou vegetací. MUK Dubeč má celkem 8 větví. Na těch, které vystupují nad úroveň okolního terénu, jsou umístěny protihlukové stěny. Za MUK Dubeč trasa okruhu podchází přeložku ulice ke křížkám. Poblíž křížení jsou situovány neveřejné služební sjezdy a nájezdy pro vozidla údržby. Ve směru k městské části Praha Dubeč jsou podél nové komunikace umístěny protihlukové stěny. Tyto stěny pokračují i na mostě přes údolí Říčanského potoka. Délka mostu je 232 metrů a jeho výška nad terénem je v rozmezí 6 až 13 metrů. Za mostem se nachází plocha, která je provozní součástí tunelu Dubeč. Nad severním portálem je vedena přeložka ulice ke Kolodějskému zámku. Tunel Dubeč má dvoutubusovou hloubenou konstrukci a délka delší tunelové trouby je 273 metrů. U jižního portálu se na provozní ploše nachází objekt, ve kterém jsou umístěny technologie zajišťující provoz tunelu. Za tunelem nová komunikace postupně stoupá z hlubokého zářezu až na úroveň terénu. Hájek u Uhříně vsi je od hluku z provozu odcloněn kombinací zemního valu a gabionové zdi. Protože je val osázen vhodnou vegetací, tvoří nejen hlukové, ale i vizuální odclonění nové komunikace. Val pokračuje až k další mimoúrovňové křižovatce. MUK Uhříně Ves na okruh napojuje silnici 3. třídy, která propojuje Koloděje a Uhříně Ves. Tvar křižovatky počítá s budoucím připojením plánované hostivařské spojky. Protihlukové opatření, tvořené kombinací zemního valu a gabionové zdi, pokračuje i za touto křižovatkou. Druhá strana dálnice je vybavena protihlukovou stěnou. Následuje několik mostů. První převádí trasu dálnice přes potok a lokální biokoridor. Dalším mostem je lávka pro pěší a cyklisty. Třetí most nad trasou dálnice vede přeložku ulice k Uhříně vsi. Vegetace na zemním valu bude kromě protihlukové a estetické funkce také zachycovat prachové částice a pohlcovat emise z dopravy. Třetí mimoúrovňovou křižovatkou na prezentovaném úseku 511 je MUK Říčany. Tato křižovatka na okruh napojuje intenzivně využívanou ulici Přátelství, která propojuje Uhříně Ves a Říčany. Dříve byla tato silnice označena jako 1/2. Nyní je silnice v kategorii druhé třídy a je označena jako 2/333. Mimoúrovňová křižovatka byla navržena jako deltovitá se dvěma okružními křižovatkami. Pod západní okružní křižovatkou je veden prioritní dopravní směr od severu z okruhu na Říčany. Všechna ramena východní okružní křižovatky propojují bypassy pro zlepšení průjezdnosti touto křižovatkou.
Zmíněná plánovaná hostivařská spojka a část okruhu mezi MUK Uhříněves a MUK Říčany bude sloužit jako obchvat Uhříněvsi. Za MUK Říčany začíná druhý tunel úseku 511. Tunel na Vysoké má dvoutubusovou hloubenou konstrukci a délka delší tunelové trouby je 394 metrů. Jižní portál tohoto tunelu se nachází pod stávající železniční tratí. Za portálovou plochou s provozně technickým objektem následuje most přes Říčanský potok. Pod mostem je také vedena přeložka ulice Kříčanům, respektive ulice Kolovratská a přeložka cyklostezky do Prahy na kole. Na obou stranách mostu jsou protihlukové stěny, které pokračují na přilehlé násypy. Za mostem je dálnice opět a tentokrát oboustranně schována mezi gabionové zdi se zemními valy. S dálnicí souběžné komunikace propojuje lávka pro pěší a cyklisty. Poslední mimoúrovňovou křižovatkou prezentovaného úseku je MUK Lipany. Tato křižovatka na okruh napojuje silnici třetí třídy, která vede na Říčany. Napojení okruhu na Lipany bylo na základě požadavku samosprávy vyloučeno. Následuje most, kterým dálnice překračuje údolí Pitkovického potoka. Most má délku 240 metrů a jeho výška nad terénem nepřesáhne 12 metrů. Most bude samozřejmě vybaven po obou stranách protihlukovými stěnami výšky 5 metrů. Další most vede dálnici nad přeložkou ulice Rooseveltova. Do této ulice jsou zároveň připojeny neveřejné služební sjezdy a nájezdy. Úsek 511 silničního okruhu kolem Prahy je opět veden mezi gabionovými zdmi se zemními valy a před mimoúrovňovou křižovatkou Modletice, která na okruh napojuje dálnici D1, prezentovaná stavba končí. Výstavba úseku 511 Pražského okruhu zajistí vedení tranzitní i příměstské dopravy po okraji města. Protihluková opatření v podobě zdí, valů, zelených pásů či vedení komunikace v zářezu zajistí, aby jednak v dotčených obcích došlo k co nejmenšímu ovlivnění životního prostředí a také, aby byla celá stavba co nejlépe začleněna do okolní krajiny.